くよ。Aby jsme se nedostali zpátky, to je na píču, to nechcem, ne? My chceme dolů k těm loužím. Podle mě to bude tady doleva. To jsem ani nenatočil. Jsem vypálil vodu. Jo, dobrý. Že už ji neměl tam, jak vyjížděl nahoru na tu zlomeninu, jakoby. Já ani nevím. Tam si nejsem jistý právě. Protože má zadní, tak přední se nechá udělat a ne. No. To víš, tu děl minule. Tady tu jdu, i když je to lákavý. Co ti to dělá? To ne, jako kouš, to nedělej, tečko, to nedělej. To máš náročný, Jirko. Martine, vem si ho tam, prosím tě, a drž ho, jestli můžeš.
jsem mokrej. No teď už jo, ale jak jsem ten telefon držel, tak jsem omylem máčk přiblížení. Kvůli tého SPZC. Jo, my jsme přijeli do jiného. Kvůli kolem bordelu. Vždycky projel za Strungoucem a ten jes. Ty vole, tam se bojím. To je vždycky 5 km nebrzdí to auto, jak to projde vodou. Tyjo! No to bylo teďka dobrý. Ale pořád se na ten hub necítím, ty srn na něj.
a už zase nic nevidím. Je to ostrý ty hrany, hodně ostrý. Co se na to rozjede? To byla velká louže. A myslím, že tam je to. Musí, jo? Ne. Tohle. A nemyslím, že je. Tamhle nahoře jsme ještě nebyli, jak to jede. Na druhé straně. Jo. Tam je taky toho hodně. Ne, nahoře je hodně. Tam pak jsem tamhle dále byl hodně vzadu nahoře. To je, že to je. Nebudeme skákat.